Celý měsíc jsem v každém tréninku cvičil prsa jenom s vlastní vahou a dělal jsem kliky. Sice jsem profesionální kulturista, který rád zvedá činky a pořádný váhy, ale rozhodl jsem se je na celý měsíc zahodit pryč. Používal jsem progresivní přetížení a všechny série jsem jel skoro do selhání. Celkem jsem za celý měsíc udělal přibližně 2000 opakování. Chceš vědět, jestli to bylo celý úplně k prdu a ztratil jsem měsíc svého života, anebo se mě prsa zvětšily, vyrýsovaly, vytvrdily víc než kdy předtím. Zvětšila se mi maximálka na bench press na jedno opakování. A co tlaky s 60-kilovýma činkama? Posunul jsem výkony tam, i když jsem to vlastně vůbec necvičil. A chceš taky k tomu znát 7 superových benefitů klikování a obecně cvičení s vlastní vahou? Tohle všechno mám pro tebe v průběhu dnešního celého videa připravený a myslím si, že můžeme jít na to. Kupa lidí v dnešní době fandí heavy duty stylu Mikea Mancera nebo Doriana Yatese. Mezi našema určitě znáte Pavla Berana. 1 až 2 pracovní série, ultra těžký váhy na 6 až 8 opakování, pomalý tempo, smrtící intenzita, dokud se vám nerozpadnou svaly, mozek i kosti úplně na prach. Netvrdím, že je to nesmysl, to vůbec ne. Sám tímhletím stylem občas velmi rád cvičím. Podle mě ale každý trénink, který splňuje základní principy budování svalové hmoty, který si připomeneme v průběhu dnešního videa, může být efektivní. To potvrzují i mimochodem studie. Spousta těch novodobých a moderních se dokonce přiklání víc k tvrzení, že větší objem vykonané práce stimuluje mnohem lépe svalovou hmotu. To znamená, že 1 až 2 pracovní série v tréninku jsou dobrý, ale 3, 4, 5 sérií za trénink bude pravděpodobně lepší. Let me give you some quick takeaways. 1, higher volume will generally be better for hypertrophy. 2, a point. In trained populations, volumes in excess of 20 or more sets a week seem to be required to maximize hypertrophy. Lidi, já miluju cvičení a rád na sobě zkouším věci v reálu. Chci vědět, co se stane, abych získal zkušenosti a jednoduše nehádal, ale věděl. To je podle mě to nejcennější, co máme a to pak chci využít i v mý práci. Naučit to moje superhuman klienty a předat i tyhle ty informace nakonec vám všem. Myslím si, že šíleně tvrdý styl cvičení může odradit spoustu lidí vůbec začít. Myslej si pak, že musí být jenom ve fitku, pořád řvát jako šílenci a pohybovat se vždycky na pokraji smrti. Což já třeba taky mám rád, ale teď jsem testoval právě úplně tu druhou stranu extrému. Nepoužil jsem žádnou výbavu. Chci zkusit dokázat, že můžeš cvičit klidně doma, sám, bez lidí okolo tebe, který by tě soudili. Heavy duty protokol vždy cvičí do kompletního selhání. Já necvičil zas tak úplně vždycky totálně tvrdě, ale vždycky jsem se k selhání přiblížil. To je velmi důležitý a přesto vlak nejede. Heavy duty preferuje ultra pomalý tempo. Já jel tak rychle, jak se mě chtělo, úplně podle chuti, protože to podle mě nehraje roli pro svalový růst už zkušených jedinců. Heavy duty preferuje 1 až 2 série. Já jsem jel 3 až 6 sérií v tréninku, protože studie potvrzují, že větší objem práce je teoreticky lepší. Heavy duty preferuje plný rozsah pohybu. Já jel částečný pohyb podle chuti, protože to podle mě i podle nový studie Jeffa Niparda nehraje skoro žádnou roli. Range of motion. 6.6%. Is it 5.9? No difference. Just to be clear, statistically, this is no difference. If you just look at the graph, you might think maybe full range of motion did a bit better, but it didn't. I mean, this is what the graph looked like for the biceps. Here, it definitely looks like length and partials came out on top. But no, there was no statistically significant difference here either. Jsi zvědavý, jak celý tohle to dopadlo? Pošli like a jestli se ti bude video opravdu líbit, budu rád za každý sdílení, protože bych moc rád dokázal co nejvíc lidem, že každý může cvičit, jak bude chtít, kde bude chtít a dělat, co ho baví. Bejt v lepší formě, zdravější a šťastnější, když bude makat. Každopádně lidi, do skeců, jdeme na to. Nejprve začneme s vážením váhy a vyfotíme si startovní fotky. Na tlaky s jednoručníma činkama se 60kama jsem před 3 dnama před odstartováním tohle projektu s Mírou Juričkem dokázal dát v tréninku 9,5 opakování. Maximální výkon na bench press mám také zaznamenaný a zvládl jsem 150 kg, což bylo celkem na hraně, ale myslím si, že 155 až 160 by teoreticky mohlo padnout. Lidi, je to tady. První série celého měsíce. Mám trošku strach. Přijde mi to jako samozřejmě trošku takový extrém. Vůbec vám nebudu kecat. Jsem ale absolutně zvědavý, jaký to bude, protože si myslím, že to bude absolutně šílený. Jsem zvědavý, jak se budou kozy vytvrzovat, jak poroste výkon, jestli se bude udržovat forma. Hlavně jsem zvědavý,
na ten šílený pump. Upřímně si to lidi vůbec neumím představit, protože zároveň jsem předevčírem odstartoval svůj klasický originální superhuman tréninkový plán. Celý systém, který vlastně jsem teďka 5 let kvůli závodům necvičil, a to znamená, že to je vlastně kombinace síly a objemových cviků. To znamená, že pojedu těžký mrtvý tahy, pojedu těžký dřep a měl bych jet těžký bench press, takže je to docela velký závazek, ale prostě mám neskutečnou chuť a mám neskutečně dobrý pocit, když teďka vlastně ty závody mě nijak netížej, tohle to pro sebe, pro tu zkušenost a i pro vaši představu a inspiraci celý udělat. Mám ale strašně dobrý feeling, že to bude úplně překvapující nejen pro mě, ale i pro vás, že to fakt bude bomba. Každopádně, já asi ani nemím počítat do tolika opakování, kurňa. A myslím, že se mě celý měsíc bude sakra v oklikách zdát. Kurňa, to bude pecka. Já jsem tak zvědavý úplně. No ať mě Veru řekni, kolik jsem dal kliků teďka, abych to měl správně všechno spočítaný, uprčic. Kurňa, bude hrozný, ještě že tady mám pořádný intra workout. Cvičení doma s vlastní vahou nevyžaduje žádný speciální vybavení. Můžete cvičit kdykoliv a kdekoliv. To je ideální pro ty, kteří nemají přístup do fitka a nebo chtějí jednoduše ušetřit peníze na vybavení a nebo se holt ještě necítějí na to, aby šli mezi nadupaný borce do fitka. Cvičení s vlastní vahou, čili nižšíma váhama a vyšším počtem opakování obecně snižuje riziko zranění, protože klouby a šlachy nejsou vystaveny tak velkému tlaku jako při práci s těžkýma váhama. Za mě je to velmi vhodný pro začátečníky, aby se všechno v klidu naučili, začali vnímat svaly, vnímat techniku a přitom víceméně neriskovali žádný problém. Šílený lidi, šílený! Ty vogo, bál jsem se, ale nebojím se, bude to bolet, bude to masakr, bude to absolutně šílený, bolavý, divný, zvláštní, každopádně ty moje kozy. Myslím, že to nemusím hodnotit. Rozumíte tomu úplně přesně, dokonale sami, co se bude dít v následujících tréninkách a co se bude dít po celý měsíc. Startoval jsem teda sériema po 35 lidi. Zvládnul jsem 5 sérií, což je 180 kliků v první trénink. Už hnedka druhý kolečko, jsou tam gejny. Trošku jsem se bál, že to bude horší nebo tak, nebo něco podobného, se budu se snažit, že chcípnu. Každopádně hnedka v druhém kolečku, to vypadá, že dám místo 5x35, že dám určitě 5x40, to znamená progresivní přetížení, tak jak by tam mělo být, tempo stále rychlý, držím to stejně a uvidíme, budeme dupat dál. Čekají mě ještě 3 série, skočíme na tu poslední a uvidíme, jestli jsem to dokázal zvládnout. To jsem teda zvědavý, jestli udržím tohle tempo. Každý trénink, 5x5 navíc opakování. Kdyby to šlo až do konce takhle, uvidíme. Cviky jako dřepy, schyby, nebo kliky i planky, klik je vlastně takovej plank, že jo? Tak tyhle ty cviky angažují více svalových skupin najednou, což zlepšuje celkovou sílu a stabilitu těla. Zlepšíme nejen silové schopnosti, ale i rovnováhu, koordinaci a správné držení těla, což v dnešní době ohnutých hlav a čumění do telefonu nebo celodenním sezením na křesle v práci bývá většinou často blbý. Když cvičíme s větším objemem práce a přibližujeme se k selhání, zvýší se tepová frekvence a zlepší se i kondice našeho srdce. A to vám rozhodně v tuhle chvíli potvrzuju, protože jsem byl vždycky napumpovaný a rozjetý jako vlak. Jsem víc na srajdu než z normálního cvičení a s tím se samozřejmě zlepšuje taky i naše fyzička. Pokud budete poctivě makat a klikovat, už se nemusíte bát, že vaše manželka, máma nebo babička, když vás poprosí na pomoc s nákupem z auta, že se stane nějaký průser, vy to nezvládnete. Zvládnete! Tentokrát to zvládneme a nezadejcháme se. Konečně budeme za frajery. Super! Pokračujeme. Pětkrát
kolečka. Tak to jsem teda zvědavý, jestli udržím tohle tempo. Každý trénink, 5x5, navíc opakování. Kdyby to šlo až do konce takhle, uvidíme. Teďka zase pauza. Nechat kozičky trošku uzdravit. A v dalším kolečku zase zkusím přidat, strašně se těším. Taková kornoutovina, kliky ty vole. Důležitý opravdu je, abyste lidi v tomhle tom videu viděli, že to člověka opravdu může bavit. Já osobně jsem nadšený, pro mě je to divná výzva, je to jiná výzva, ale prostě jde to krásně, je to změna. Strašně jsem nadšený, strašně mě to baví. A ty vole, nevím, no, takhle si to představu. Cvičení nás musí bavit, cvičení musíme milovat a je jenom na nás, jak budeme cvičit. Ale to nejdůležitější tam vždycky musí být. Progres, dřina, přetížení, makej like a superhuman. A jedem. Nevím jak lidi, ale nějak jsem se ocitnul v Řecku. Podívejte se na to. Svítí tady sluníčko, jsou tady palmy, bazény a není tady žádný velký fitko, takže to vůbec ničemu nevadí, protože kliky můžeme udělat úplně všude, je to krásný důkaz toho, že si vždycky můžeme poradit a není žádný problém a žádný prostor na výmluvy. Normální člověk by samozřejmě na dovolený necvičil, ale já jsem muž na své misi a dělám, co mě baví, dělám, co miluju a proto na dovolený moc rád cvičit budu, protože chci. Pumpuje to i tady lidi, je to dobrý, myslím si, že si poradím. Nemám sice deníček, abych si dělal poznámky, první série po 45, jdu to dopumpovat. Není to lehké. Když už jsem na ty all inclusive dovče a chci si užít hodně jídla, tak je vhodný zmínit, že cvičení s vyšším počtem opakování zvyšuje kalorický výdej díky delší době výkonu a delšímu vyčerpání svalů a zároveň i vyššímu zapojení kardiovaskulárního systému. To všechno může být výhodný při snaze o redukci tělesního tuku a to můžu určitě potvrdit, protože poslední měsíc cvičím obecně víc opáček všude tak nějak a nároky jídlo jednoznačně vzrostly. Jím víc, než jsem jedl kdykoliv předtím. Po intenzivním tréninku s vyšším počtem opakování dochází k efektu EPOC, Excess Post-Exercise Oxygen Consumption. To určitě nebylo správně, ale to nevadí. Což znamená, že tělo spaluje více kalorií i po tréninku, což může opět přispět k hubnutí. Dá se říct, že to můžeme pojmenovat jako dobře rozjetý metabolismus. Můžu jíst víc, tělo chce víc jídla, chce víc energie, využívá ji líp a mám pocit, že i tak nějak díl vlastně na větším množství jídla zůstávám v dobré formě i v tuhle dobu. Mě tady kontrolujete, já se potřebuji soustředit, točím tady nabombený video, vy se tady muckáte. Koukáme, jak to nedotahuješ, jak to neděláš kolem dosahu. Co kecáš ty vole? Ty kliky, tyvo, je to takový pumpičkování, no? Pumpičkování, prej. Pumpičkování! Jasně, že to je pumpičkování, o tom je celý video. Cvičení s vyšším počtem opakování zlepšuje krevní oběh a zvyšuje průtok krve do svalů. To vede k lepšímu okysličení a výživě svalových buněk, což může podporovat regeneraci i růst svalů. I když vyšší počet opakování prej nevede k maximálnímu nárůstu objemu jako těžký silový trénink, což doufám, že v tomhle videu vyvrátím, tak svaly mohou vypadat plnější, řekněme, a pevnější díky zvýšenému zásobování krví a lepším zásobám glykogenu. A vyšší počet opakování může i zlepšovat jejich optickou hustotu, tvrdost a takzvanou vyzrálost. Můj reálný pocit v tuhle dobu byl takovej, že díky stažení vody a napumpování svaly opravdu vypadaly opticky brutální, víc než při těžkým tréninku. Mám to za sebou lidi, další trénink. Je to těžký dodržet tempo. Viděli jste to na těch posledních sériích, které vlastně opravdu jedu vynuceně. Stejně sice jako už předchozí dny, ale teď jsem tu poslední vlastně skončil už první na 30 a dodělával jsem to k 50 asi na 6x. Fuck! Ten pump lidi, pump je dokonalý. 10x lepší než z benchpressu, 10x lepší než z tlaku, ale celý to je prostě jenom o tom, že je tam ta velká intenzita, to znamená vyčerpání, náročnost.
4 selhání v každé sérii. A to je podle mě ten hlavní klíč, který buduje svalovou hmotu. A uvidíme, blížíme se. Uvidíme, jestli to budeme mít výsledky, anebo ne. Omlouvám se, nějak jsem se rozdejchal a řekl jsem si, že to tak nemůžu nechat. Ještě tam dám aspoň poloviční sérii na dalších 30 až 40 opakování, ať to pořádně roste. Takhle to nemůže být. 5 sérií je slabý, když minule jsme jeli 6. To je do tuhýho lidi. Potřeboval bych regeneraci jako tady pan Deadpool. A ten mě dneska inspiroval vlastně k takovému rozhodnutí, protože ten minulej trénink, kdy jsem vlastně jel 5 sérií po 50 a dal jsem si pak ještě těch 30 navíc, tak jsem byl totálně zničený. Začalo to být opravdu těžký, opravdu náročný, kozy mě normálně bolely, když jsem měl nejtěžší benče na planetě. A myslím si, že je čas malinko překopat plány a trošičku rozdělit frekvenci, abych pomohl vlastně lepší regeneraci. To znamená, místo jednoho tréninku dát vlastně za téměř stejně dlouhou dobu 2 tréninky, kde těch 5 sérií rozdělím ideálně třeba na 3 série, a to znamená, že vlastně já dokážu v jednotlivých trénincích vykonat mnohem méně jakoby ty práce, ale za ten týden nebo za to jedno kolečko to nakonec bude větší objem práce, což je to nejdůležitější pro budování svalové hmoty. Objem práce s dobrou intenzitou. Takže začínám právě teďka, dá se říct, že během 6 dnů budu mít 2 tréninky na hrudník a bude to rozdělený, uvidíme, jak to půjde. Buď 3 nebo 4 série, pravděpodobně, abych se dostal k selhání, budu muset být zase okolo těch 50 opakování. Uvidíme, jestli 45 nebo 55, podle toho, jak se budu cítit, ale čísla musí být větší, nežli předchozí týden. To je pointa, jdu si zahřát lokty. Let's go! Existuje mimochodem mnoho druhů cviků s vlastní vahou, který můžeme kombinovat a měnit, což nám pomáhá udržet tréninky zábavný a zajímavý. Blbě se například cvičí ramena a bicepsy, ale například na prsa určitě nemusíte jenom klasicky klikovat jako šílenci, jako já v tomhle celém videu. Existuje spousta dalších variant, například diamantový kliky, které jsou více zasílený na tricepsy, archer kliky, které jsou vlastně takový přesouvání kliku z jedné strany na druhou a je to mnohem těžší varianta. Spidermanovy kliky uděláme tak, že v kliku přitáhneme na střídačku jednu nohu k rukám a potom druhou. Pliometrický klik na výbušnost uděláme tak, že se odrazíme ze země maximální silou až do vzduchu. Nebo můžeme dělat kliky s tlesknutím. Určitě chápete provedení podle názvu. Nebo jednoduše můžeme udělat lehčí kliky o lavičku, pokud chceme zmenšit náročnost a není třeba se stydět víceméně ani za kliky na kolenou, které by měly být potom velmi jednoduchý. Pokud bychom naopak chtěli například ještě něco těžšího a třeba trošičku víc zapojit vršek hrudníku nebo ramena, můžeme dát nohy na lavičku a makat tímhle stylem. Vším tímhle chci říct, že doma makat rozhodně jde. Nemáme žádnou výmluvu, proč se z toho gauče nezvednout a nejít bombit. Pro některý lidi může být cvičení s vyšším počtem opakování psychicky lepší, protože je to míň náročný, protože necítí takovou intenzitu, takovej nápor na celé tělo, případně i takovej strach při zvedání těžkých vah. To všechno může vést k vyšší motivaci, konzistenci v tréninku, což je velmi důležitý. Vídám to a slyším často od lidí na Instagramu nebo i od mých klientů, že mají opravdu strach o kolena, bedra, ramena, že se bojí, že se zranějí například s činkou na zádech, že spadnou nebo ji hodí na sebe na bench pressu. Nemám sparinga, nemohl jsem jet naplno, bál jsem se, tak jsem radši jel na půl plynu. Hele, i já sám například mám pocit u těžkých dřepů, že když dělám ty 3 kroky dozadu, tak mám pocit, že mě asi rupne páteř a rozpadnou se nohy. Když začnu cestovat směrem dolů, tak mám pocit, že mě rupne v obličeji vejpůl. No a pak najednou to vyskočí směrem nahoru a je to pohodička. Když se půjdu podívat na video, tak vidím, že to bylo absolutně jednoduché a klidně bych mohl i přidat 20 kg. Přitom tady u klikování riskuješ leda to, dej pozor, že si lehneš na zem. To se psychicky dá vydržet a přežít, ne?
lidi, je to tady, 31. den, klikování je přede mnou, uteklo to jako voda, bylo to docela fakt zajímavý, strašně mě to bavilo, překvapivě. Na jednu stranu jsem z toho na začátku měl opravdu strach, divný pocity, ale uteklo to jako voda a tak napumpovaný hrudník po celý měsíc jsem opravdu neměl. Takže jdeme zakončit poslední 31. den se ctí a naklikovat to tam do mrtě, ať to ještě pořádně povyroste do zítřejšího měření. Velký počet opakování přece svaly nebuduje a ztrácíme jenom čas, protože stimuluje teoreticky více ty pomalý svalový vlákna, což může vést k určitýmu nárůstu svalové hmoty, i když ne tak k výraznému jako při tréninku s nízkým počtem opakování a těžší vahou, který právě stimuluje více ty rychlý svalový vlákna, které mají větší prostor a větší kapacitu na svalový objem. Sám upřímně nevěřím, že se rychlý svalový vlákna nezapojí a nebude to mít vliv na růst. Věřím, že když se sval vyčerpá a právě když se přiblížíme k selhání, je to v pořádku, protože se i oni nakonec musí dostat na řadu. Vyšší počet opakování může způsobit větší hromadění laktátu ve svalech, čili metabolický stres, což je jeden z dalších faktorů, který může podporovat svalový růst. Vysoký počet opakování taky vede ke zlepšení svalové vytrvalosti. Svaly budou moct vykonat více a déle trvající činnost bez takový únavy. To je výhodný pro sporty nebo aktivity, které vyžadují vytrvalostní sílu, což sami vlastně vidíte teďka v průběhu celého tohohle mluvení, že to fungovalo opravdu krásně. Začínal jsem první den přibližně na 35 klikách, které byly náročný, a po měsíci jsem zvládl až 90 kliků na první sérii. To jsem ani upřímně nečekal, to jsou docela gainy, ne? No, a jak se teda pohla váha, velikost hrudníku a zlepšila se i síla na jedničky nebo na tlaky? Začínal jsem lidi teda na 96,7 kg nalačno a za jeden měsíc a cirka po 2000 klikách na prsa a cvičení zbytku těla normálním stylem v kalorickém surplusu průměrně každý den 4200 kalorií končím na 101 kg. Na začátku celého měsíce jsem byl na dovolený, kde bylo trošičku víc kalorií samozřejmě, než bych si představoval, takže za normálních okolností bych podle mě měl asi o 2 kg míň, ale celkově jsem určitě v tuhle dobu chtěl nabrat trošičku tuku, abych nebyl v závodní formě a cítil se mnohem líp, mnohem zdravější a tělo bylo líp nastavené na pořádný bomby. Forma se nijak extra nesprasila, ale samozřejmě detaily mizí. No a když se dívám na tyhle ty srovnávací fotky, mám pocit, že hrudník je 100% plnější a mohutnější. Díky tomu, že je to trošku tučnější, tak určitě není vyrýsovanější. V průběhu celého měsíce jsem se opravdu cítil narvanější v tričku a cítil jsem se dobře. Není bohužel způsob, jak přesně změřit, kolik gramů do jedné nebo druhé kozy jsem jakoby dokázal nabrat, ale nějaký růst tam 100% je, i když jsem dělal zbytečných 60 opakování na prsa s vlastní vahou. Takže vlastní váha nebo činky, je to víceméně jedno, když se přibližujete k selhání, máte dobrý objem práce a ten se po celou dobu v rámci toho celého měsíce snažíte zvyšovat, což jste viděli, že se dělo a díky tomu svaly budou reagovat a přizpůsobovat se, čili růst. Ale teďka ten velký otazník. A co síla? Připomeneme si 150, kterou jsem otestoval na začátku. Šlo to hladce, lehce a podle mě tam byl výkon přibližně tak na 156 až 160 kg. A dneska? To 60 padla a je to po druhý v životě, co jsem tehle ten výkon dal. Nikdy jsem nezvednul vůbec ani o kousíček víc. Klepal jsem se sice u toho malinko víc než u 150, ale rezerva tam byla. Podle mě klikování na výkon na jedničku na bench nemá víceméně žádný vliv a nezlepšil jsem se silově. Pouze to byl takový vedlejší produkt toho, že moje kila šly celkově nahoru. Takže víceméně žádný velký překvapení. Důležitý, co si z tohohle vzít, je to, že se síla nezlepšila, ale ani neklesla. Zůstala na místě. Tak a co tlaky s 60-kilovýma činkama? Před měsícem jsem dal 9,5 opakování a ani jednou jsem ty činky na tlaky za celý měsíc nevzal do ruky. No a dneska? I'm a back to the dead. I'm a back to the dead.
12 opakování jsem podle mě nikdy v životě nedal, pokud si dobře pamatuju. Jsem upřímně malinko překvapený, čekal jsem, že dám 10, maximálně 11. Takže klikování se podle mě projevilo na tlacích na větší počet opakování s češí vahou díky zvětšený svalový výdrži. Masakr. Byl to hodně zajímavý měsíc. Vím, že jsem lidi tady nepředstavil žádný světový zázraky, každopádně dlouho jsem si něco podobného chtěl vyzkoušet, protože mě osobně kliky třeba hrozně bavěj, na rozdíl od benče, ale neměl jsem vlastně nikdy na to žádný prostor kvůli tomu, že jsem se musel opravdu na 100% a pekelně věnovat přípravě na závody. A strašně moc jsem rád, že teďka na tyhle věci je prostě prostor a můžu poznávat svoje tělo a můžu dělat, co mě baví a všechny tyhle ty reální výsledky vám ukazovat. Byla to vážně paráda, velmi zajímavá zkušenost a strašně mě to bavilo celý ten měsíc vidět neskutečný progres zlepšení, hlavně v tom pumpování. Kozy byly celý měsíc lidi tak napumpovaný, tak narvaný, že... Doufám, že vám to opravdu ukázalo, že každý z nás za všech okolností můžeme kdykoliv a kdekoliv makat pořádně like a superhuman a dělat, co nás baví, i když na první pohled to na papíře třeba nezní úplně tak dokonale a není to úplně to, co dělají všichni ostatní okolo nás. Mějte se krásně a uvidíme se zase někdy u dalšího případného testu. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte a ahoj.